Letošní zima přinesla nejenom mrazivé počasí, ale také velký příděl sněhu, se kterým se musel technický a dopravní servis v našem městě vypořádat. V průběhu ledna proto přistoupil kromě jiného k odklízení sněhu z některých ulic ve městě. Je nutno si uvědomit, že zimní údržba nespočívá v čištění komunikacích, jak jsem zaslechl v televizi, ale ve zmírňování závad, to je dle zákona. Zmírňování závad je, že když napadne hodně sněhu, tak se odhrne, aby se dal procházet. Když napadne míň sněhu, tak se třeba prohrne ten chodník až na povrch. A samozřejmě, když ten chodník namrzne nebo sníh je ušlapaný a umrzne, tak je posypán. Zimní údržba probíhá dle schváleného operačního plánu. Poloha města v chráněné krajinné oblasti navíc určuje druh posypového materiálu. Smíme sypat drtí nebo pískem, tedy inertním materiálem, a jen vybraná místa, to znamená na trasách MHD a chodníkách kolem hlavní silnice, můžeme sypat solí. Údržba postupuje od nejfrekventovanějších a problematických komunikací a chodníků k vedlejším a méně používaným. Technika vyjíždí ve 2 hodiny ráno velká vozidla a ve 4 hodiny ty menší vozidla a malé traktůrky na úzké chodníky a v 6 hodin ruční údržba, která se pohybuje v první řadě na přechodech, na zastávkách MHD a pak pokračují s údržbou do sídlišť, do vedlejších ulic, chodníky a tak dále. Přitom na hlavních ulicích se udržují obousměrné chodníky, ve vedlejších ulicích pak pouze chodníky frekventované. Odvoz sněhu je finančně nákladná záležitost, proto z důvodu úspory finančních prostředků dispečeři zimní údržby denně mapují stav na komunikacích a pečlivě stanovují pořadí odvozu sněhu. Odváželi jsme sníh z vedlejších úzkých ulic, zpravidla to byly jednosměrné ulice, protože tam už byl problém s dopravní obslužností a bylo nutné ty silnice rozšířit tak, aby tam projeli velké vozidla, případně zimní údržba, popeláři, záchranné služby a hasiči. Velké množství sněhu ve městě také na mnoha místech brání v parkování, proto byl sníh odvezen i z volných parkovacích ploch. Zatím nebylo potřeba z těch širších ulic sníh odvážet, protože zatím to bylo v takové míře, že dopravní obslužnosti to nevadilo ani chodcům a je potřeba samozřejmě šetřit finanční prostředky. V případě potřeby masivního odvozu sněhu, hrozí-li kalamitní stav, žádá jednatel TDS starostu města o souhlas. Takový stav ale v Mariánských Lázních prozatím nenastal.